A tohle je co? To jsou housenky! A já jsem Maki a vítám k dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus! Dneska tady budeme utíkat od chameleona, je velice roztomilý, teda já jsem si původně myslela, že to je nejdřív žába nějaká, taková ta jedovatá, hodně jedovatá, ale je to chameleon. A vlastně dáme si samozřejmě easy, jo, nebudeme to přehánět. A řekla bych, že dneska to bude i moc ježišmera, tady si můžete koupit i outfit, teda za extrémně hodně jako Robloxu hlavu, mikinu, nevím co. Ale vypadá to, celkem zajímavý křídla, dokonce i mikinu, jako vypadá to zajímavě, ale je to trošku jako ksichtík takový ty klasický žáby. Nevím, kde je Venda, jo, tamhle na záchod. Super, proč tady sakra záchod? Já nevím, proč je tu a hlavně proč já v něm sedím, že jo? Nemůžu se spláchnout? Ne. Tak nic. Tak to asi nefunguje. Já doufám, že se vám to bude líbit, samozřejmě můžete hodit like a po případě si to zahráte, že to budete mít v popisku videa, protože co si budeme, máme rádi prostě takovýhle divný objíčka, já jsem to stihla. Ale musí se nechat, to je velice originální, že to jsou vlastně vášky. A vlastně je to jako výtah, mega hezký, koukám i na to hele, prostředí. Jinak všimla jsi, že my jsme utekli jako z klece? Jo, z klece a jsme jakoby na stromě a jsou tady samý světlušky, ne že ne, ale extrémně dlouho jsem neviděla žádnou světlušku, teďka u nás tady hrozně moc lítají takový babky, to je prostě to a jako je to úžasný, teda aspoň mě se to líbí, Vaškovi ne, protože takhle vždycky odflákne, aby utekli. A objevil se nám tady chameleon a něco po nás střílí. Jo, flusá po nás něco. Tak to je originální jako prase, takový jako fajtík v podstatě, a ještě dramatická hudba k tomu. Ano. Ono přesně, ježišmera, teďka mě mělem trefil. Nevím, po čem tady skáčem, že nás to tady vylítává, nebo vyhodí, ale jinak dobrý. Ježišmera, čím to je tamhle je. A on se jako přemysťuje, jestli to chápu. Jo, manipul, tam že jo. Tamhle jako by zdrhá, on se nás bojí, podle mě, že jo. Upřímně, ale nevím, jestli chameleon se dá takhle, jako aby se takhle pohyboval. Není náhodou pomalej? Co jsme to udělali? My jsme to zatáhli a máme tady jakoby ten most. No ale on odletěl úplně. To jsem si nevšimla, ale upřímně, chameleon je snad pomalý, ne? Je extrémně pomalej, ale takový křeky, když jsou to jako miminka, tak vlastně když spadnou, tak jsou většinou kaput, jo? Ne, že bych takovýhle zvíře chtěla mít doma, ale jako hodně lidí mají doma, pamatuju si, že moje kamarádka ze základky ho měli a strašně si jako vychvalovali, ale samozřejmě to v celku náročný bych řekla, takový jako zvířátko na to mít, kvalitní akvárko a tak všechno tam ostatním. Já bych třeba ne, že ne, jako mě chameleon se právě hrozně líbí, že je takový, jako mě přijde nenáročnej, že mu tam hodíš na féra nějaký, já nevím, mouchy, nějaký blbosti, on si to spapá, já už jo. Počkej, teďka jako budeme utíkat před ním, jo. Já bych se strašně chtěla otočit, ale já se bojím, že mě pak chytí, protože bude extrémně rychlej. A ne, tady to stihneme. Jo, hele, leze, teďka se to tam zastavilo, jakoby. Takže ale jako my, lezlo. My zrovna o vlku říkáme, že je pomalej, ale nás tady dostal, jo. Jo. No tady je udělaný, že je strašně rychlej. Nějaký zmutovaný. Vidíte, to by mě taky nenapadlo. Taková jako už až moc, jako takový jako spíš gekon, ten je takový, že jo, rychlejší bych řekla. Hele, a máme tady včeličku. Jo, to se je med, ale to je včelí úl. A co ta včelička tady? Nevím, ale vypadá. My jsme získali super jump. Hustý. Díky medu. Vidíte lidi, žerte med a dostanete super jump. Žerte med, ty seš bo... ale taky si ho musíte hlídat. Musíte si ho doplňovat toho, já jsem se nedoplnila, takže jsem vlastně na tu poslední jsem nedoskočila. Med, já třeba mám ráda hodně med, jo. Ale jakoby není to něco, co bych si jako dávala furt, jako mám ho ráda, ale ne, že bych si to dávala. Třeba nedávno jsem si dávala k snídani prostě chleba, máslo a med a bylo to moc dobrý. Samozřejmě čaj. Tak, tady teda vyskáčeme po zase stromu. Dobře, až budeš nahoře, tak tohoto si bude mega líbit. Dobře, těším se na to a trošku se zároveň možná i bojím. Ježíš, včeličky, takový hypízácký včelky. Hypísky. A máme tady nějaký jump. Ježíšmarja, tak váška nás vez, můj bože, to si vyfotím. Ne, přesně to, o čem jsem mluvil. O čem jsi mluvil? Jako je to mega moc hezký. Já vášky taky mám ráda, teda takový ty jenom malý, ne ty veliký, ty mi jsou takový jako dost takový jako neže nebezpečný to ne, ale už jak je to větší a dělá to větší zvuk, tak je to takový nesympatický, takový ty klasický modrý, zelený, hnědý, takový ty jenom, co vypadá jak housenky, jakože to je jenom jedna hubená, to tak, to je hezký, ale tenhle ten rok jsem ještě žádnou neviděla.
Jo, já taky ne, určitě. Takže to musíme jako napravit. Hele, možná bude znova váška. Jo, zase přiletěla. Nikam jo, nás zase nás nedal. Jo, tamhle nahoru koukám. To bylo mega rychlý, ale. Takový speedrun. A jo, ježiš, my tam máme nějaký masožravý kytky. A jo, oj, tady jsou, fakt že jo? Já jsem je neviděl nejdřív. Masožravý kytky. Je! Yeah! A tam je i dokonce sežrat. Která... Oh, ježiš, jak to udělal ještě takový zvuk. Mé křupanec. Jak kdyby křuply kosti, ano. Ježiš, to mi připomíná teďka. V Ratchetovi, kdo nevíte, mám strašně ráda Ratcheta, je to hra prostě na PlayStation. To je fulk, někdy si to vynajdete. A tam snad, ježišmarja, ve druhém dílu, vlastně z PS2, tak tam přesně skáčete takhle taky po masožerových kytkách a taky přesně to dělá bum, bum a teďka mi to připomnělo, no nic. No, zrovna jsem to chtěl říct. Maki je tu znova chameleon. Ty bo, ale on i dupe na to, jak je malinký, nebo vlastně teďka je strašně vlastně větší než my, jo. My jsme vlastně takový jako grounded. Jo, to je, no, pravda, to je pravda. A my si tady dáváme dohromady jako obíčko. Tím, že si to zapínáš, tak se ti spouští nějaký ty daný věci. Je a teďka tak. Tam musíš nahoru. To bylo tak takový... cool, jak se ti to spustilo. Dobrý, už jsem nahoře, skoro, dobrý. On jakoby dál pak nejde, že jo, po tom hřešku. No jasně, takže jasně, ale to je hustý. Jako, byli jsme nějaký jeskyní. Teď jsme v jeskyní další. To je světluška. Ten chameleon dostane, jo, to je mega hezký. Mega hezký světlušky. To mi ale zase připomíná to, že Minecraft. Jak to hezký, jo, jak to právě jenom takhle osvícený jednoduše, víš? Já bych šla spíš tudy. Já to nevím, kam se dostanem. Jo, já to tady jenom obejdu, tak nic. Já zatím prostě jenom jdu rovně. Ty vole, on se tady objevil chameleon, prostě jenom má jumpscare. Jumpscare, ok, začínám se bát a možná jdu takhle daleko od monitoru. Jo, dobrý, byl tam, ale nějak mě to nevylekalo, byl tam jakoby jenom zvuk, takže dobrý. Já už tady čekám, vidíš to, jak jsem tady byl dřív. No, šikulka. O můj bože, to je takový jako komplexní obíčko, který... Je takový, já nevím, jak jako i puzzle v podstatě tady děláte, nebo jako, že se musíte někam dostat, tak musíte něco jako udělat, otevřít a tak. Jo, ty puzzle jsou hezký. Jako hodně Ježmarja. Propracovaný a teda ty vášky jsou jako úžasný. Teď máme zase ty listy. Oho, to jsou jak bublinky, počkej, tady zase vyleze. Ne, ježišmarja, to mizí. Jo, fakt? No. A jo? Nebo mizí, ono se to jako propadne. A listy tak, zase, tady dobrý. Tady máme jako výtah. Ano. Tady máme za... Ježiš! Dobře, tak teďka jsem se lekla. To je ten jumpscare, o kterém jsem mluvil právě, no. A proč nejdem tudy? Já jdu přes vášky. Já jdu teda přes tohle. Tak, a tady přes listy můžu. Takže tady jsme si mohli vybrat v podstatě jakoby dvě cesty. Hop. Jsi jako jo. To bylo jednoduchý hrozně. A co teďka? Tam nevyskočím. To musím jak jako sem. Jak nevyskočíš? No já jsem jako nešla na další tutu. Jo, je tady vášku, se nám nás někam já tě mám zabugovanou úplně brutálně. Ale jsme se nám otevřeli ty dveře, jak jsem říkala, že tam jsou, co je tohleto. Jo, tohle. Ježišmarja, to je speedrun. A máme speedrun. Berušku. A já jsem spadl dolů. Tak si udělím jaký pak fotku zase na berušce. Děláme si fotku na berušce. Tivogo, my tady vystřídáme úplně všechny zvířátka, nebo hmyz. No vypadá to na to, ale je to hustý, jako. Ještě moucha mi tady chybí. Tohle jen tak jako nevidíš, že jo? To je pravda. Není to takový tak to obyčejný auto. Auto? Auto, Bugatti a takhle, tak tady máme... Berušku. Berušku. Aha, tady letíme někam, kam máme letět? Jo, tamhle. Protože jdem tak vysoko, to nevadí. Teďka sem někam, joha, to jdem zase vysoko, okej. Okay. A tady jdem kam... Ježišmarja, tak teďka moje beruška hodila facáka a dobrý, fuj, zvedla se z těch zad. A teďka jdem zase, jo, tady jdem doprava. Ježiš, tam dnesku... Tam jsem měla jít rovně, kurde. Ty teďko budeš dělat od začátku. Ne, naštěstí tam byl checkpoint, přímo v tom místě. Oh, dobrý, už jsem se lekl. Já upřímně taky, protože to bylo v celkem jako daleko, nebo daleko jsme se dostali. A vypadá to, že jdu už možná po cílové rovince, po cílovém dřevu. A po nebo... cílovém dřevu. Jo, taky mám teďko toho facáka. A ne, tak teď ještě tady letím. Ještě ty je to celkem dlouhý. Vůbec nevím teda kudy, jako kde bychom se jako měli nacházet. Nebo tak. Ale vypadá to hodně cool. Já nevím proč, ale nechci se dotýkat té zelené barvy vody. A teďka padám dolů. Ne, beruška mi zmizela, jsem ve vodě.
Toho zeleného se rozhodně nedotýkej, já jsem se to dotkl a umřel jsem. A tohle je co? To jsou housenky! My jezdíme na housence? My jezdíme na housence. A jo? To je, tak tohle lidi je taky originální jako prase, teda tady si fotit, dělat fotku nebudu, protože bych cípla. Prostě ale... taky na housence. Bože, to je hustý. Tak, a jsem tady, budu čekat na Vendu, tady už někde nějaký typek taky, ale očividně se to spawnuje vždycky, když tam někdo je, což je taky dost, ne, tak ne, jezdí furt v nějakým intervalu. Já jedu, Venda jedu. Jedu. Vlastně někde, kde ty housenky nejsou, ale dobrý, zvládl to. O můj bože, co je zase tohle, to tady máme nějaký zelený, nebo ono to vypadá jako zelený, ale to zelený nebude. Tady máme nějaký vodopády a opět tady máme medík, tak musíme toho využívat. A zároveň, budeme tady mít opět vášku, která nás někam dopraví. A máme tam zase masožravý kytky. Jo, zase na to úplně boží rad. Ano, jinak už máme jakoby rádoby večer, takže to je taky hezký, že se nám to tady mění. Tady tohle přeskáčem, tady to doletíme, ano. A teďka nás zabijou naše masožravý kytky, které jsou vlastně od krve. Jo, jo, trošičku jo, no. Ne, kytko! A teďka jsem tam nedoskočila já. O, to je celkem dlouhá pasáž, tak to musíme teda zvládnout. A pak teda nevím, co tam bylo. Jo, zase nějaká váška tam nás ponese, což bude fajn. Jako musí se nechat, že ty vogo, ty zuby, umíte si představit, když byste byli nějaký hmyz a vlezli jste do téhle kytky, co jako já chápu, že ona jako nežere jako těma zubama, že to vlastně jakoby, já nevím, kyselina nebo co ona tam má, ty sliny nebo co, tak vás jako vycucne, ale asi bych to jako nechtěla zažít tím hmyzem, který tam jakoby vleze do ní. Tak. Ani vlastně jako taková ta druhá masožravka, jak zase napouští tu vodu, tu sladkou, tak to bych taky nechtěla. Nechtěla bys? Mm-mm. Je! My jdeme proti tomu chameleonovi a my po něm my ho musíme nakrmit, po něm přijíme mouchy. Je. On je jenom tak... hladovej, my prostě ho musíme nakrmit mouchama. No zjemně jo, ale teda jako jeho skilly jsou velice zajímavé. To teda. Dramatická hudba. Ježišmarja, nevím kolik mám hápek, ale je to celkem určitě málo. Dobrý, teďka hodil facáka. Žer slimáky, teda mouchy. Ej, v tomto případě to jsou mouchy, no. A, zvládla jsem to. A zjevně jsme ho uspali. No, protože je tak nažranej. Že jsi dal šlofíka. Přesně tak jako ty. Ano, já to mám velice ráda. A opět tady bude váška. Teďka by měla možná hudba skončit někdy. Nevím, váška nás někam dostane. O, směr skrz ten strop, nebo chápeme se. A jo. Je, a to je ta žába, pamatuješ tu žábu? Ano, z téhle ten SK jsme už hráli. Mega, mega dobrý. Můj teda čas je 12.48. No, jde to. Já mám 47, takže mám od sekundu lepší jak ty. Super, vážně to tady někdo hrál 14 hodin. Cože? To je hrozný. Můžeme si to zahrát znova, samozřejmě už na normál, popřípadě tam bylo snad, myslím, že i hard, ale tím si nejsem jistá. Já doufám, že se vám to líbilo, mě mega moc, myslím si, že na našich reakcích to bylo rozhodně vidět. A my se uvidíme příště a mějte se hezky a čus. Čus.